žáci, je hodina dějepisů. A vy jste moji studenti. Lili! Sednou. Tak to chybí. Ať. Tak Kramecká. Zase má být řeženo. Hrozné. Ale. Co to dneska je? Tak, chybí někdo? Nikdo se nehlásí? Výborně. Takže dneska budeme opakovat události z roku 89. V tabuli nám půjde Daniela Kajzrová. Je tady? Výborně, je tady. No tak pojď, bez těch komedí, prosím tě, pojď. Co to je? Jestli si spějte tam ve středu v těch lavicích. To je krásný tohleto. Známé firmy Novotná, Navrátilová. No, podporujte si pojďte to. No tak děvčata, prosím vás. Tak nám popíš nám události, listopadové události roku 89 z Prahy. Opovažte se napovídat tam. Vy tam tanky. Vy a kde začala celá akce? No tak to bylo to teda těžký. To bylo to těžký, to víš, že to bylo těžký. Jak kdy to bylo? Kde? No tak jak to bylo teda v tom listopadu. V listopadu, ano. A kolikátého? Kdy? Kde? Tak bylo to na podzim. No to víš, že na podzim. A kde? Tomiku, v listopadu říkám. No v listopadu bylo to 17. A kde je to tam ještě jeli? Celá akce začala. Kde? Na Al. Na Aljašce? No na Aljašce, na Albertově v Praze. No, Albertově. Napovídejte mě tam, opravdu z toho mám dost. No, kolik lidí? Tak děvčata opravdu. Kolik lidí bylo na manifestaci? Tak jak to bylo teda hodně, no. No hodně, tak přiblížně, řekni, ale tam nebylo asi, tak řekni kolik. Tak byl tam Dušan. Ale vlastně jdeme, kolik jsi tam jmenovala do Zítřka? Asi 20 000 studentů tam bylo. Jo? No. Jsem neviděl tohleto, opravdu, nechápu to, jak to nevíš. Tak když zkusil maturity, Kajzrová ty neodmaturuješ? Tak blbě učí. No neznej se svojho táty, jsem tam taky byl. No jistě, že jo. Jaká byla hlavní hesla? Hlavní hesla byla... No, na Štěpána, bez Štěpána. Jaké si do koty, jak dělal, no. Svobodné dolby. Ale vlastně tady, svobodné dolby. Jaké dolby? Jsem neviděl tohleto, co ještě, no. Máme holé ruce. Ale máme holé ruce, oni měli holé. Jsem neviděl tohleto, to je zásadní neznalost. Kdo promluvil na vás vlastně náměstí? Na Václavském náměstí promluvil ty. No to máš pravdu, a to vzala Hopper teda. Jak ty tohle nevíš, no prosím tě, kdo byl vyloučen ze strany? Ze strany byl vyloučen Kocáb, Baťa, Zapa. Já tě vyrazím tohleto opravdu na cenu, co za nás kapka OS? Pravdu, jsem neviděl toho. Osvobození Vojtíka. Ale prosím tě. Tak, ty jsi jednou. Takže já mám funkci. Jak to, že to nevíš tohleto? Jak to, že to nevíš? Prosím tě, jmenuj mi nějaké členy vlády. Já mám členy vlády, no tak byl tam ten. Ano, ministr zahraničních věcí, Dinspír, ano, co dál? Dalšího jmenuj, no. Pak tam byl ten... Prosím vás, já to říkám pořád, nečekajte, že vám ty peníze někdo dá? Správně, ano, Cída poznala, současný prezident, Václav Klaus. Ano. Klaus! A ještě někoho jmenuj. No, tak pak tam byl ještě tou osobu, no. Pak tam byl ten... Ano, prezident Václav Havel. No a prosím tebe, a jak se jmenovala ta strana, která byla vlastně 40 let a vlastně absolutní moc, jak se jmenovala ta strana? Malá. Ale prosím tě, byla to velká strana, to bych koukal, jak to byla velká strana. Byla to ta komunistická. Ale prosím tebe, to byla komunistická strana. Komunistická. Já jsem kráva. Ale prosím tebe, jak to nevíš tohleto? Jak to nevíš? Já tam pár chyb, ale... Já říkám, bys věděla, měla si to bys věděla. A měla si...
Já vím, já jsem Bývalý na prezident. takhle